Čau lidi, tady je Axel.cz a vítejte u tohohle videa. V tomto videu budeme pušovat Nitu na 20. rank. Jdeme na to. První hra a snažím se dát takovou tu černou věc, kterou teď vidíte, která mi překáží strašně, protože nevím, kolik lidí zbývá. Ale jdeme normálně do toho. Takže vezmeme Power Cube, zabijeme Dynamika, Rosa mi zabije El Prima, takže zabijeme jeden tým. Ježiš, 20%, to někoho tak mě nezajímá. Tady hodíme medvěda, zabiju Broka, můj medvěd asi někoho tam trefí, když asi tak bylo. Ani jsem si nevšiml, že zemřela Rosa. Já kdybych tak zemřel, tak jsme byli třetí. Takže jsme druhý, tady zbývá Brock a Gale. Na to zabili jsme Gale, zabili jsme Brocka. Easy, push. Push 10 z 10. Máme 9 trofej a my půjdeme asi do solo. Jdem do solo. Protože nechci hrát v dýčka. Vidíte, mám 40. rank zatím, vyberám si odměny, máme 800 trofej, už se snažím se odhendat tady tu věc. Jo, vítejte ve shopě, tady druhý den. Takže, jo. Ani nevím, co tady dělal. Takže zde vidíte, že máme splněný 41. rank. No a dali jsme 1000 trofej. Ej, máme 1000 trofej, juchu. Můžu si za 21 gameu otevřít 8-bita. Takže jdeme, nechci otevřít 8-bita. Takže uvidíme se při pushu hru 10. Je to tady další den a push na 10 a 10. rank se blíží. Takže Kol se nás tu snažil zabít, takže ho teď za karmu zabijeme. Easy. Jdeme, takže zabijeme. Gale tady zabil Emsku, já jsem toho Gala zabil, tady je Hank. Hank je totiž jedna z těch nejlepších postav, ale i tak ho jde jen tak easy porazit, takže lehký. Takže zde vidím Bula zabil můj medvěd a tady je Dynamite, který si myslí, že když po nás hodí Dynamite, který dá jeho účko, takže nás to zabije, ale jedině co nás to posunulo. Takže 10. rank jak voda a teď zase vidíme až při hře na 15, nebo myslím, že ne. Tak jsme dohráli a jdeme otevírat Star Drop. Super. Takže nic zajímavého. Dali jsme 1130 trofy, easy. A dáváme šelinu na 10, takže první dír. Jo, jak si všímáte, tak jsem trochu s ní spadl, ale to někoho nezajímá. Trošku jsem se snažil, takže máme první, takže co si vybereme? Speedku nechci, damage, to je nejlepší. Takže upgradem s naší Velwatch Nitu, protože mě nebaví pušovat na prvním ranku. Takže ano, jasný, 7. rank, tady máme 15. místa, jsme na 15. ranku a tohle jsem dělal venku. Teď tady začíná náš push na 20. rank. Takže tu máme toho, co se mi tu děje s obrazovkou, nevím. A takže tu máme prostě Surge, který mě hned zabije kvůli tomu, že se mi nějak rozbila asi obrazovka. Super. A problémy vyřešeny. To bylo jenom s tím, že jsem měl přehrátý mobil, ach jo. Takže další hra. Tady je, takže Kole, Chili, Bow a další. Zde vidím Rika, který ho hned zabiju, no jasný. Malé mi tady zabije Bull, Šelina, protože všichni chodí na mě, jasný.
Já si něco jako kdyby se v bance dalo free peníze. Tak takhle tam asi lidi nejvíc, kteří tady vidím tu Barleyho, který se chová blbě, takže jsem ho nakonec vypl. Takže zabil jsem i, mám tady právě Tyka, ty je jedna z těch nejlepších postav na zabití, tady je ten Bull, který mě začíná štvát, že se tak chová. Podaří se mi ho zabít, ano. Ale teď jdem proti nám Bow. Ale Bow už mě dal zabití, takže je to v háji. Takže máme ještě 2 hry před 20. rankem. Takže čekám, až si najdou hráči. Čekám. Konečně. To bylo jedno z těch nejdelších čekání, co jsem kdy zažil. OK, takže mají tu pirátský skiny, to je jasný, protože já mám taky pirátský opoka. Ano, takže jdeme, tady jsem Edgar buď nechal, nebo jsem ho chtěla týmit, já nevím. Posvěďte v komentářích, takže si tady vezmu Power Cube. Já vím hraju tak bot s tím tlačítkem, mačkám ho, ale to je důvod, že se mi to líbí hrát, tak hraje. Takže jdu na Surge, nebo ne, jdu na Darilla, protože Surge by mě hned vypl. Takže já jdu. Nita zabila Darilla, ale zabila i mého medvěda, si ze mě dělá srandu a zabila i mě. To znamená, že máme 1 hru asi. No, že nás bývá 10 trofej do 20. ranku, takže neboli 1 hra, kdyby jsem teď vyhrál. Takže čekám. Nemá to. Takže tady je. Takže Bull mi vezme můj jediný Power Cube, který jsem si zničil já. Takže jsem na ně naštvaný. Takže za které mu tady stuneme, zabijeme, easy. Je to top 6, vidím tu Edgar, ale tak si dáme novýho medvěda, protože by mi hned to zničenýho vypla. Jdeme, protože jsem naštvaný na ní. Tak jdeme. Tady je šelina. Edgar, no nevyšlo mi to účko, ještě jsem tady mal zemřel na šelinu. Nakonec Edgar zemřel na šelinu. Takže tak stuneme tu šelinu, ta šelina zemřela na tu druhou šelinu a tady se snažím zabít Colta. Co mi vyjde snad. Nakonec jsem to Colta zabil můj medvěd, lol čas. Tady je šelina, která mě asi nenechá tak vyhrát, protože ho chce vyhrát. Takže využijeme mě gadgetu, kterou se ani jednou trefí, tak účkem se trošku trefila, ale to nevadí. Dám tady medvěda. Jdu. A máme tu šelinu. Easy. Netrefila se. Ještě mi jsem stoupil tak špatný pozici, že teď už ji jen musím najít. A vypl jsem ji. Easy. Boom, tady máme tý nový challenge. Jo, máme 20. rank na Nitě, konečně po 3 dnech. Takže máme, tak nemám 45. rank, ale příště budeme pušovat buď Colta, anebo El Prima, podle toho, jak se mi bude chtít. Děkuji, že jste sledovali toto video a dejte like. Čau.